Pamatujete, jak tato pěti pětikoalice mluvila o jednotné zahraniční politice? No tak si to připomeňme. Pan Vystrčil, paní Pekarová jeli na Tajvan, aby bojovali proti Číně. No a teď se potkal americký prezident Biden s čínským prezidentem Xi Jinpingem. No a jaký je výsledek toho? No například, že z 35 přímých letů z Číny týdně... Bude 70, že americký Boeing bude moci taky prodat nějaké letadla. No, my jsme měli čtyři přímé lety s Čínou, no ale to po nástupu této pěti koalice všechno se zrušilo. No a teďka je překvapení, že po tom, co poradce pana premiéra navštívil Čínu se šéfem rozvědky, tak jsme se dozvěděli, že pan premiér půjde do Číny. To je fajn. Já jsem taky s nimi jednal a řekl jsem jim, že dovážíme od nich desetkrát více, než prodáváme. Takže držíme panu premiérovi palce, no a ať si udělá pořádek v těch pěti koalice. Vždyť jste říkali, že jste tak jednotní, že na všechno máte stejný názor, no nevypadá to tak. Po tom fiasku v Africe, tak je to taková další zvláštní informace.